Vážení a milí diváci, vítejte v roce 2021. Zdravíme vás společně s Tomem Zetkem. Tome, něco veselějšího bys neměl. No! No, vidíš, Tome, to je ono. Vážení a milí diváci, přejeme vám do nového roku hlavně zdraví, štěstí, optimismus, lásku a milá setkání s příjemnými a zajímavými lidmi, což je také náplní našeho pořadu. A mým dnešním prvním hostem je umělecký šéf zpěvohry Městského divadla Brno, skvělý herec, zpěvák, tanečník, scénárista, režisér, držitel 4 cen křídla pro nejpopulárnějšího herce sezóny, báječný kolega a prima člověk Igor Ondříček. Dobrý den. Děkuju. Posaď se, Iggy. Já jsem moc ráda, že tě vidím, protože já jsem tě vlastně nestihla popřát k nádhernému vánočnímu koncertu, pod kterým jsi podepsaný jako režisér a scénárista, který mohli naši diváci vidět 22. prosince. A mám pocit, že ho mohou ještě stále vidět na internetu? To pořád ještě mohou, takže my jsme si říkali, že ho necháme do konce roku pořád na tom internetu viset. Je tam teda pořád, já jsem se dneska zrovna díval, že tam je, takže si myslím, že rychle si ho pustit, až skončíme, možná ho pořád ještě uvidíte. Určitě, protože stojí za to. Já myslím, že máš skvělé ohlasy, jsi spokojený? No, tak on je to vždycky taková věc, která se vyrábí prostě za jeden den, ale ta příprava samozřejmě je velmi dlouhá a i když se to odvysílá jenom jednou, tak vlastně ta příprava je, jako kdybyste dělala inscenaci, která se potom hraje prostě denně, že? Takže ono vlastně tady celá tady ta koronavirová krize je moc fajn, že my kromě toho, že zkoušíme ty věci normální v divadle, ty inscenace, které dlužíme našim divákům, tak kromě toho vyrábíme ještě tady ty projekty na jeden večer a ono od toho začátku, od toho března je už tolik, že vlastně jsme se vůbec nezastavili, ale jako dobrý, jo, zatím žijem, dobrý. Tak o tebe je to sázka na jistotu, vlastně když vzpomeneme nádherný koncert taky Viva a La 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 Republika, který si připravil ke stému výročí naší země, tak to bylo ale asi myslím o něco složitější. Tak to bylo samozřejmě taky jako prokomponovanější tím moderováním, kde byla Vojta Blahuta, že jo, s Eliškou Skálovou. Vojta vlastně psal ten scénář se mnou, takže to bylo jako vlastně moc fajn. My jsme si našli prostě dobové noviny, co psali v den vzniku, co se dělo v Brně, protože podle těch novin to člověk zjistí nejlíp. Oni jsou naštěstí jako naskenovaný ty noviny na internetu, mají ty knihovny, takže si takhle listujete, co se stalo 27. října, co 28. října, co 29. října. A takhle jsme vlastně na základě tady těch jako faktů jsme začali jakoby dávat dohromady tu moderaci, no a potom samozřejmě vybrat ty písničky, které jakože, to je taky hodně těžký, že jo? Co je písnička, která definuje každou tu dobu, která tu republiku provázela, a těch písniček je strašně moc, jo, aby se někdo, nebo někdo neurazil, to zase nemyslím, že by tak někdo, je to těžký, ale je to fakt těžký, jo. Takže to nám taky pomohla spousta jako lidí, muzikantů, nebo kteří si tu dobu i třeba trošku pamatovali, jo? Nebo vlastně jako vůbec, jak se to uchopí, jestli budeme dělat každých 5 let, nebo to, ale vlastně jsme zvolili takový ty jednotlivý témata, jakože český tramping, jo? Potom byly písničky Voskovce Vericha, Osvobozené divadlo, pak byl Semafor, jo? Takže vlastně po těchto, i když se vlastně ty doby tak jako překrývaly, tak jsme šli cestou tady toho a to. A ona sázka na jistotu, jsi to tak řekla, mě se úplně zastavilo srdce, ona sázka na jistotu není vždy nikdy, protože člověk vždycky začíná úplně znovu. Ale jo, je to taková vždycky výzva. Je teda... Když je před tebou takový úkol, tak co si řekne, že je to velká zodpovědnost? Ježišmarja, nebo... už zas. Už je to tady zas. No tak kde smíš se divit, když ti to tak jde? Já to používám velmi často, mě to naučil Viktor Skála, konec kariéry je taková komplikace. Jo, se říká. A fakt je, že já teda dost pracuji pod tlakem, to by Klárka Lacková, naše dramaturgyně, o tom něco ví taky, protože když jsme třeba dělali pohádku o statečném kováři, tak kdyby mě neprobrala, tak to není napsaný doteď, jo. Takže jako mě to teda trvá dlouho, ale to je taky tím, že já o tom jako pořád přemýšlím, jo. Pořád to nosí člověk v té hlavě, pořád si o tom nějak přemýšlí a jako sednout si k tomu papíru je hrozně pro mě jako těžký, protože najednou už tam mám jako zodpovědnost, že to, co
tam já napíšu, i byť to můžu vyhodit, smazat a začít znovu, ale že to už dělám něco, co někdo pro Boha, pane Bože, uvidí, aby se mu to teda líbilo, nebo aby to bylo dobrý, že se za to člověk nemusel stydět. Tak ta cesta k tomu zasednutí, k tomu papíru je teda u mě strašně dlouhá. A pomáhá ti, když už máš třeba začátek, tak si řekneš, tak od toho se odrazím a pak už to prostě jde tak nějak samo. No. Nebo máš tendenci to měnit, si řekneš, a no to změním ne, to ještě ten nápad, vlastně ten nápad, toho, ten koncept, jakoby jak to celý bude vypadat, třeba ten koncept, jo. Že jako dokud jsme třeba vybírali ty písničky po těch etapách jednotlivých, že jsme řekli, tak 1918 to začalo, takže za každý rok vezmeme jednu písničku, no, říkám, tak 100 písniček, to by nikdo nepřežil v tom hledišti, že jo. Takže tak to člověk začne tak eliminovat, pak zjistí, že to nejde po těch obdobích, jako po těch letech, tak se vymyslí ty jednotlivý, jakoby, jak to říct, proudy, které ovlivňovaly tu hudbu nějak. Tak 100 let taky. Tak 100 let je vůbec, fakt už dlouhá doba. Už nechci toho být, až bude mít republika 150 let a už taky nebudu naštěstí, jestli se to bude vyrábět takový koncert, ale někdo tady má základ, takže na to může navázat. No a pak jsme samozřejmě vymysleli takovou tu věc, že jsme jako vzali 5 písní a udělali jsme z toho taky to medli. Jo, že z každé písničky tam prostě bylo 20 vteřin a z třeba z toho Osvobozeného divadla takhle zaznělo prostě za sebou 10 písní, které ty lidi všichni znají, ale trvalo 3 minuty a ne 15, jakoby, jo. Takže to byl taky cesta těch zase šikovných aranžérů, kteří to pro nás připravovali. Iggy, tak na ty krásné koncerty a na ty dobře. Další a hlavně na zdraví. Na zdraví. Počkej. Bylo mi prozrazeno, že je to rum. No ale já si myslím, že to je čaj, to je dobrý. ne, fakt ne, rům, je tak na zdraví. To se vždycky všichni zarazí, ale u nás je to opravdu pravý tady. Ale moc dobrý rům. Však si dej. Ještě tady máme. Tak já se s dovolením ještě vrátím k těm Vánocům, protože vy jste pro naše diváky připravili CD pohádky o statečném kováři, která se uváděla na Biskupském dvoře. A to pro tebe možná byla taky nová zkušenost, protože ty jsi najednou pracoval jako rozhlasový režisér, nebo jste potřebovali tu pohádku tak nějak přizpůsobit tomu, aby stačil ten zvukový věm. Jaká to byla práce? Ta pohádka vlastně není moc dlouhá, takže vlastně na to CDčko, na který se vyjde asi 70 minut hudby, jestli to říkám správně, takže vlastně se tam vyjde ta pohádka celá. I ty hrané pasáže, takže to by bylo fajn, že vlastně když si to někdo pustí, tak to bude mít jakoby rozhlasovou hru. A já teda mluvené slovo moc mám rád a miluju to a pořád poslouchám rozhlasové hry. Zvlášť taky ty jako starý, jako ta Jiřina Šejbalová a tady ti lidi, jako, že to fakt bylo nádherný. Jezdím autem třeba za rodičema a jedu autem a ta hra je delší než ta cesta. Já sedím třeba 4 hodiny před tím barákem a musím čekám, až to dohraje, protože si nechci přerušit ten poslech tím, že budu se vítat s maminkou a s tatínkem. Jako, Ježíš, mám je rád, že jo, ale někdy je to důležitější to doposlechnout. A tak jsem vlastně chtěl, jakože, no a najednou člověk vlastně zjistí, že spoustu lidí, těch věcí ty lidi v tom divadle uvidí, no ale když my jim jako nepopíšeme nebo nějak zvukově jako neuděláme, tak oni nebudou vědět, co se tam děje. No tak jsme trošku upravili ten scénář, pak jsme vlastně už, a to se taky člověk se připraví, že jo, pak jsme to natáčeli, říkám, je, ale teď by to chtělo fakt jako zvuk koně. Jo, tak a teď jako měl by nějak řechtat a to jako, aby poznali, že to je kůň, když to jenom klape, že tak jsme, a to jako, protože na to je ty 2 dny, nebo kolik toho natáčení, pak se to zase ještě dlouho míchá, jo, tak jsme našli ty kokosový ořechy ze spamelotu, tak těma no, cvakal, Aleš Slanina cvakal, těma dělal koně, já jsem chrastil řetězem, jakože to je ta uzda. Tak to jste měli dát ale do titulku, ne? My jsme doma zvukovou skupinu si udělali, ne, to tam není. Jo, takový jako, že jsme si vyráběli ty zvuky, jako ta ruchařská skupina, to teda bylo moc fajn, no, tady to natáčení. Je to taky bylo takový to, co teď budeme dělat, no tak natočíme CDčko kováře a ono lupa, to je tolik práce, zase, jo, jako najednou, jo. A kolegové byli šikovní, jak jim to šlo, když nebyli v pohybu a tak přece jenom, když máme zafixovaný. Jim to šlo moc pěkně. Oni nějak, my jsme to, jak jsme na to taky měli čas na to zkoušení, protože my jsme to začali zkoušet někdy, si myslím, jako, jestli to řeknu správně, v květnu. V červnu to mělo premiéru, vlastně to bylo takové to období, kdy jsme nehráli. Ale jste nevěděli, jestli no, a nevěděli jsme, jestli bude hrát, premiéra, ne. Nebude. Nepoznamenalo toto zkoušení třeba. Takže začátku bylo úplně absurdní. Jo, jakože mě to přišlo absurdní, úplně do prázdného divadla. Já nevím, tam hraje asi 12 lidí, tak jsme tak jako došli, že jo. Teď jsme tam začali něco dělat na té zkušebně, jo, to bylo takový legrační. Pak samozřejmě tím, jak se to rodí, tak tomu lidi začnou věřit. Jsme si říkali, je, to bude krásný, to se třeba povede. A teď se šely ty kostýmy, člověk to vidí, jak jsou materializuje. Jasně, to bylo úplně nádherný. No a pak těsně před tou premiérou začaly být taky ty opatření, jako že nebudeme hrát a pak jsme jako fakt nemohli, takže ta premiéra nebyla, kdy měla být, ale proběhly nějaký asi o 3 dny, jsme se jako posunuli a nakonec jsme tu pohádku odehráli. Takže ale jako těsně před tím koncem, před tím jako už tím vrcholem,
Když přišlo takový to, že to nebude, říkám, to už fakt není možný. Jo. A podívej se, ono, co se stalo teď, že no, to je jedno, ono to dopadne všechno dobře. Tak to teď ještě řešit nebudeme, ale určitě se o tom zmíníme. Já se ještě jednou vrátím k těm pohádkám, protože ty už jakožto student Janáčkovy akademie muzických umění, já vím, že ty miluješ pohádky, rád se na ně díváš, ale ty jsi měl možnost natočit několik televizních pohádek. Tak jaké to pro tebe bylo, pro mladého herce, vlastně ještě nehotového, se postavit před kameru? Tak proto bylo krásný, že já jsem byl ve druháku, dostal jsem první roli, říkám, co teď bude pořád, no není to tak, že jo? Ale fakt je, že jsme tak sekali ty pohádky, tenkrát, nevím, se toho v Brně točilo víc, jo? Ale fakt to bylo co rok to pohádka, nebo co dva roky to pohádka, a pak ještě na Slovensku nějaký a tohle, a fakt to bylo pěkný, a já jsem pohádky vždycky měl rád. Já teda nemám moc rád pohádky, které se odehrály v selském prostředí. Jo, jak se říká v Hrádkách s čertem, jak máš jsem mohla... Máš co jsou na zámku? Na zámku, jasně. Jak jsem mohla žít tak dlouho po selsku, tohle neuznávám. A tři oříšky pro Popelku, ale to... No ale ta chudera se na ten zámek dostane. Jo, tak hlavně ta chudera v tom kovářovi se zámku odstěhuje do kovárny. Já to doteď nechápu. Bylo to tak napsané, tak jsme to tak zrežírovali. Já bych to škrtnul, protože... Ta holka nemá prostě logiku páru o životě, že jo, protože se ze zámku odstěhuje do kovárny a nevím, kdo to... To nevím, jestli se dnešní děvčata s tím to taky tak nějak stotožní. Že? Holky, nedělejte to. Radši na zámek. No, takže a já jsem teda měl štěstí docela, kromě těch krkavců, jako na pohádky, které byly na zámku. Mm-hmm. Takže to bylo takový, jako, že jsem si tam jako tak chodil, fakt jsem si člověka oblečil do těch kostýmů. Tak ty jsi na to typ. Já jsem nikdy neměl moc vlasy, takže jsem dostal ještě paruku, takže já jsem najednou měl ty vlasy, říkám, wow, to je nádherný, koněm, jezdili jsme na koních v těch pohádkách, fakt to bylo krásný, jo, že tak si člověk jako užije něco, co jako nemá, je to takový, jo, když jako dítě snil a koukal jsem na ty pohádky, tak najednou to tak bylo, jo, že start pohybujete, ale lehneš si na tu postel, do které nikdo nesmí, šáhneš si na ty vázičky nebo na co, dobrý. A ty jsi měl ale štěstí i v našem divadle na krásné role, ať už muzikálové nebo činoherní, spousta krásných hlavních rolí. A to se nedá tady vyjmenovávat, to bychom vyjmenovávali dlouho. Já jenom řeknu v muzikálu Javert v Bídnicích, třeba Clyde v Čarodějkách, Sam v Mamma Mia. No a já mám pocit, že v té činohře si toho měl přece jenom, dá se říct, možná ještě o trošku víc. A tam to šlo teda opravdu od těch komediálních rolí, když zmíním Brouka v hlavě, anebo Charlie Wood, to, která nedávno taky šla teď na internetu na Silvestra, tak tam ti lidi s tebou šli celou dobu, tě milovali všichni. A na druhém polu jsou prostě ti důstojníci SS, takže to je opravdu jako velká škála. A mezi tím je spousta dalších a dalších rolí. Já je tady nebudu jmenovat, ale zastavím se u Cyrana z Bergeraku, protože to je role, po které touží většina herců, mladých, starých, prostě všichni. A ty jsi měl možnost tuto roli vlastně naskoušet poměrně mladý, nebo necítil jsi to tak, jaké to bylo, když se podíval na ten křestní list? To jsem vůbec nechápal, já jsem vůbec nepochopil. Já jsem tak jako takový ty první kritiky, které u mě vycházely v divadle, vždycky bylo poněkud toporný Igor Ondříček, tam bylo třeba napsaný, že jo, a takhle. No a je, to jsem se zase... Všichni jsme si tím prošli. Zase jsem se spletl jako v životní cestě, měl jsem jít někam jinam a tak, jo, říkám, no nic, pak jsem se nic jiného nenaučil, tak mě nezbylo nic jiného, než tím něco dělat. A jak přišel ten Cyrano z Bergeraku, říkám, to není možný. Ale jako bylo to byla jako práce toho pana režiséra Stanislava Moši, my jsme to zkoušeli taky půl roku, toho Cyrana, jo, tenkrát jsem neskoušel 6 týdnů, teď se teda valí docela rychle, ale my jsme to zkoušeli půl roku a jako do mě to teda fakt jako natloukl, jo. Ale zase samozřejmě to je to, že to toho herce posune, že v té sebedůvěře, nebo i v tom, jako, že si, nebo na, spoustu věcí, že se na tom člověk naučí, ale že si začne i věřit, že si sám sobě nepodráží ty nohy, že tohle to může dělat, jo, že se tam nebojí se postavit na to jeviště, nebojí se tam stát. Jo, a já jsem takhle, jako na té činohře, já jsem s tím nikdy problém neměl, ale jak ti řeknu, když jsme dělali Mamma Mia a teď já jsem šel na té hudební scéně, jsem stál v tom prostředku, tam v jedné písničce na chvilku. A Petr Gazdík říká, tady si stoupni a tady dospíváš ten konec. A říkám, já tohle nemůžu dělat, já to neumím. Tam má stát Dušan Vytázek, on se tak vždycky hezky třepe v tom, na tom kraji a tom vepředu, on to tak umí jako těm lidem prodat, že tam je, nestydí se za to, že se s tím měl problém teda dost dlouho. To tam jako ustát, jo. A říkám, tak co, ale taky tě to posune, jo. Tak, no, nebo ta, musíš to udělat, jo. Když by to člověk neudělal, tak to můžu zabrat tady všechny věci a odstěhovat se. Jo, takže tak to, člověk si zvykne na všechno, že? Tak je to taková jako zkušenost, jo, ale je to přesně, že když si člověk trošku nevěří, že ona tak je to hned cítit, no tak
musí se člověk přesvědčit a začít si věřit, protože jinak to nemá smysl. A pomáhá ti to teď, když režíruješ vlastně, že tu práci znáš i z té druhé strany, tak dokážeš třeba pochopit to, že někteří herci třeba dlouho nemůžou tu roli uchopit nebo nemůžou najít ten klíč, tak dokážeš to pochopit, že třeba hledají nebo jsou nejistí, jako třeba mladí? Je to, já si myslím, že právě, že jo, jsem chvilku učil na konzervatoři a pak jsem to musel vzdát jako z časových jako důvodů, protože jsem fakt na to neměl kapacitu časovou, ale to je to, každý má nějaký problém. Jo, ať mi nikdo neříká, že někdo je takhle herec a umí všechno. A každý má nějaký problém a odhalení toho problému, a to je jakoby individuální, protože říkám, jo, tak to mě jako vlastně hrozně baví, že třeba tomu člověku, jak mě pomohl ten Cyrano a jak mě pomohlo to, že mě tam Petr vrhl na tu Forbínu, tak to někomu třeba pomůže, že mu člověk otevře nějaký kousíček něčeho a ten člověk si může věřit a použije to třeba v další práci s někým, kdo pracuje třeba jinak a těmhle věcem se tolik nevěnuje. A já prostě jsem režii nevystudoval, nejsem režisér, já neumím asi vytvářet ty koncepty, na to zas máme chytrý dramaturgy, kteří to udělají a tohle, a je to jako fajn, ale myslím si, že zase v práci s tím hercem, jo, když člověk vidí nějaký nešvar, nebo já to nechci říct, ať se někdo neurazí, ale každý něco takového máme, že jo, tak ho pojmenovat hezky tak nějak, aby ten člověk se nezhroutil psychicky a aby se to uvědomil, aby se sebou trošku něco udělal, tak si myslím, že častokrát to daří a dát těm lidem právě to sebevědomí, že jenom oni to můžou dělat a že jenom oni můžou stát na tom jevišti. To třeba hrozně dělá pěkně Hanka Burešová, režisérka, která takový ty věci, teď už teda. No tak jak je to teďka? No teď už se moc známe, já bych řekl, jo, ale ze začátku bylo fakt fantastický, protože ona dala člověku pocit, že nikdo jiný na tom jevišti nemůže stát a tu roli nemůže hrát než ty. A to je něco, co je jako, že jo, a to má, to samozřejmě, když režisér dá herci, tak má vyhráno, jo, protože ten herec se rozkrájí, aby udělal všechno, co ten režisér chce. Takže ona na nás šla takhle chytře, jo, člověk má pocit, že si na to přijde sám a to tak vůbec není, on je tak jako navede postupně pomaličku tam, kam ona potřebuje, nenásilnou formou, má těch 75 variant, to je takový slavný, jako ona vymyslí, má první variantu, teď ukáže 75 jiných variant, všechny se musí vyzkoušet, ty se obratem dostaneš k variantě první, ale těch 75 variant v tobě zůstane nějak jako zapsaných a tím je ten výkon jako bohatší, protože to, že si člověk těma 75 variantama prošel, tak to není takový to hned jako ta první dobrá, ale to z té každé kousíček tam zůstane a je to pak takový košatý ten výkon. Já mám teda pocit, jo, to říkám za sebe, protože někdo si o tom může myslet třeba něco jiného. A všem připomínky jsou až do Derniéry, že? I po Derniéře. My jsme, já nevím, co jsme stáhli tady, seděli jsme v klubu a ona začala, tak prosím tě, dneska jak si to hrál, něco takového, no. Něco jak si to dneska hrál, říkám, ano, to měl Derniéru. Říkám, no ale víš, kdyby náhodou, jo, kdyby si, víš, jako abys věděl. Já jsem říkal, ta ženská je pod drogama, jako to není možný, jo, to fakt jako, ne, dobrý, tak jako, mě to fascinuje, že někdo po tolika režích, co ona udělala, jakože je už v jistým věku, je pořád posedlá tím divadlem a pořád jí záleží na tom, aby to bylo dobrý. A jak ty prožíváš svoje premiéry? Jako režisér, víš, že jsou někteří režiséři, kteří nejdou třeba ani do toho hlediště, chodí po foaje a už to nechtějí ani vidět, že jsou tak nervózní. A co ty, jak to vnímáš? Ty říkáš, máme naskoušeno všechno, proběhne perfektně, anebo máš trému za ty herce, nebo chceš, aby všechno? Jo, daleko větší trému, než když hraju. Moc se na to nemůžu dívat. Já jsem jako, my jsme třeba dělali Noc na Karlštejně, bylo to krásné zkoušení, šlo to fantasticky. A ti kolegové byli tak hodní, že na té premiéře došlo k takové nervozitě, že oni všichni udělali jako, aby mi to jako neskazili. A všichni mi to pak říkali, my jsme tak ale strašně chtěli. A říkám, no a to tak ale strašně nešlo. Jo, to bylo, a teď já jsem se na to díval, to je úplně spocený. Říkám, to není možný, to z toho vylezlo něco úplně jiného, než co jsme udělali. Pak to samozřejmě po té premiéře je to jeden večer, dobře. Jo, tak já od té doby se moc jako na to dívat nechodím. A že většinou teda, kromě toho v tom divadle, jako těch koncertů a tak, tak ty věci větší, já režiju na tom Biskupském dvoře, tak já vždycky sedím v té kavárně pod tím, dost je to tam slyšet, jo, a tak to tak poslouchám, že to už člověk podle toho zvuku, podle toho, jak to ty lidi říkají, pozná, jestli je to fajn nebo ne, ty reakce těch diváků jsou tam slyšet, ale že bych si tam jako sedl na té premiéře a tak si říkal, tak pojďte, teď mi to ukažte, jak jsem to pěkně zrežíroval, tak na to já vůbec nemám nervy. Iggy, já tě znám samozřejmě od té doby, kdy jsi přišel k nám do divadla, musím říct, že ty jsi v tom nejlepším slova smyslu divadelní člověk, že ty jsi od začátku to divadlo vnímal ve všech souvislostech, nejenom z té tvé herecké profese. Takže mě vůbec se vlastně nepřekvapilo, že se stal uměleckým šéfem. Co to znamenalo pro tebe? Mě to teda překvapilo. Taková docela velká důvěra. Mně ani ne. Dobrý. Mě to překvapuje furt teda. No ale dobře. No jako. Je to další rozměr, ze kterého se vlastně díváš na to. Víš, co si říkám, že člověk
No a jako to není náhoda, že se věci dějí, jak se dějí. Že jo? A ono být hercem je hrozně fajn. Jo? Jako žít ten život a trošku na všechno tak jako nadávat a být trošku jako nespokojený a pak to teda dobře udělat, když teda mě pustí na to zkoušení. Že? Takový, ale tohleto mě dalo vlastně možnost podívat se na to z druhé strany, když je najednou... Jakože máš víc starostí, ještě, že se ne... Jakože to nejsou jenom ty herecké starosti. Víš, ten herec má pocit, že ty jeho starosti jsou největší na světě. Jasně, to máme každý. Někoho bolí hlava a má pocit, že to je největší problém na světě a někdo nemá nohu a je to daleko větší problém než ta hlava. Jo. A tak jak chápu jako herecké starosti, jo, že jako, teď mi nenachystali úplně ty dobrý boty a den je prostě v háji. Jo. Ale ono, když se na to člověk právě podívá z té druhé strany, tak těch problémů v tom divadle je daleko víc. Jo. A že právě proto, abych nebyl úplně jako třeba idiot, já jenom ten herec jako, a nechoval se jako blbec, tak si říkám, tak třeba to přišlo, abych se na to z té druhé strany taky takhle podíval a tak to člověka jako obohatí nějak, jako že pak trošku přehodnotí třeba, co řekne. Jo. Já jsem taky dost, to asi víš, já jsem taky řekl, co jsem si myslel hned, teďka trošku napočítám do 10, takže mě něco vypadne, ono to není špatný, někdy si tak zastavit, rozmyslet si, co člověk řekne, protože to, co blbá huba vypustí, z toho volu zpátky nevrátí, jak někdo říká moc hezky, že? No takže... Takže třeba proto se to stalo asi. Igi, ale víš, na co my se teď těšíme? Ne. Že nám něco hezkého zaspíváš. No tak já vám něco hezkého zaspívám. Co to bude? Já vám zaspívám právě s mamami písničku Kde vlastně stojím v tom prostředku. Zvláštní prázdno bloumá smích zněl dřív, teď kryt máš. Tichým domem procházíš, nevíš, jak žít. A v tu chvíli pochopíš, že je čas jít. Oba nás dobře znám, není proč se snažit dál, oba nás dobře znám. Teď to nějak zvládnout jen zbývá nám. Rozcházení není snadné, já vím však co dál, co s tím. Musím říct, zbylo nám dál už jít každý sám. Jsou v nás dávné chvíle, slýchám v mysli stále, jak se z dětských pokojů ozýval smích. Teď však zejí prázdnotou a na nás chlad dých. Oba nás dobře znám, není proč se snažit dál, oba nás dobře znám, teď to nějak zvládnout jen zbývá nám. Rozcházení není snadné, já vím však co dál, co s tím, musím říct, zbylo nám dál už jít každý sám. Něco zaspívám. Kde je sládek, tam je mládek, tam je taky pivo, pivovárek. Tak doufám, že se vám to líbilo. Můj další host mohl být slavným hokejistou, ale věnoval se celý svůj život pivovarnictví a je dnes jedním z nejvýznamnějších českých sládků a je jim Petr Hauskrecht. Dobrý den, vítám vás. Vítám vás u nás v divadelním klubu, doufám, že tady nejste poprvé. Ne, divadlo mám rád vaše hry, takže jsem pravidelným účastníkem. To jsme rádi.
tady toho starého divadla, tak i té nové scény. Pivo tady dneska nemáme, takže degustace nebude, ale nepohrdnete rumem? Tak, co, trošku se zdráháte? Rumíček mám taky rád. No, tak to jsem sama ráda. A tak mi teda řekněte, když už jsem to nakousla, jak to bylo s tou vaší hokejovou kariérou? Tak, docela jste mi nahrála, protože... Tady ještě vodu. Dala jsem gol? Docela jste mi nahrála, protože já bych ty svoje celé životní etidy představil na mém tričku. Schválně tam něco poznáte. Hauskrecht, Brno, hokejka, pivo, chmel, co tak. Je tohle? A helma, hokejová helma, tak, že? Tak, to je můj celý životní příběh. Aha. No ale ten hokejový je trošku kratší asi než ten pivovarnický. Vy jste ale hrál za juniorskou reprezentaci, je to tak? Tak já bych asi začal úplně od toho začátku, protože já jsem brněnská náplava, 28 let už. Narodil jsem se na Žižkově. A moje první seznámení s pivem bylo klasické, protože vždycky o sobotách, o nedělích děda s otcem po dobrém obědě chtěli pivo ze džbánku, takže já jako junior jsem nastoupil a moje první seznámení bylo... Tak tím jste už trénoval tu kondičku, že? Ochutnávání pěny. Pak nějak ta základní škola a pak teda přišlo, co vlastně budu dělat. Mezi tím jsem hrál teda ten hokej. Ty základy mě učila krásná krasobrusářská, takže jsem měl obrovský motiv prostě jít v těch... Za vším hledej ženu. Jít v těch různých zatáčkách a těch krásném bruslařském stylu napodobit. Byla starší a dotáhla to taky hodně daleko, takže to byly moje začátky s bruslením. A když přišlo na to, co vlastně budu dělat, tak tam se hodně postaral o to můj děda, který říkal, hele, drž se jídla. To budou lidi potřebovat vždycky. A měl pravdu. A nebo toho piva, ty lidi budou pít vždycky. Prostě. Čím hůř, tím líp. Ty lidi budou chodit do hospod, budou to řešit a prostě bude se pít víc. A kdyby se ti to nelíbilo, tak aspoň ten holič. Že lidem ty vlasy porostou pořád, a, takže holič, to jsem zahodil, to mě moc neinspirovalo, ale to jídlo taky ne, ale to pivo tam v pozadí bylo. No a mezi tím hokej prostě, denodenní tréninky, zápasy a člověk se dostával až do té reprezentace. Mým vzorem tehdy byl Jarda Holík a Václav Nedomanský, což ještě dneska lidi vzpomenou určitě. Takže, to i já si vzpomenu. Takže to byly moje vzory a přistupoval jsem k tomu velice zodpovědně. Ale otec říká, hele, hokej tě živit nebude. Já jsem se teda viděl už v Kanadě, že jo, a prostě profi hokej, což v té době teda ještě nebylo tak, bych řekl, splnitelné. Ale říká, hele, já jsem dělal v pivovaře, strejda dělá v pivovaře, tak bys to taky mohl zkusit. Takže mě v roce 1974 odved ke Sládkovi, staropramenu, a říká, něco z něj udělej. Ale furt jsem to bral tak jako na vedlejší koleji. Kromě toho, otec teda byl tvrdák v tomhletom, velice mě formoval. Jakože byl přísný, navázal bys na odpustu. Prachy mi nedal vůbec a člověk chtěl nový džíny. Tak jdi do sladovny a vydělej si. Nebo do pivovaru na brigádu a vydělej si. Takže takhle to začínalo. A člověk se tam formoval, takže ty brigády byly ve Staré sladovně v Duslích ještě, ve Staropramenu, Bráníku, v Holešovicích. No a velkou školou pro mě bylo dvouletá praxe v pivovaru u Fleku, kde legendární Sládek Ivan Chramosil, vzpomínám si na to, ten mi dával školu života. On byl velice vášnivý
lovec a tehdy nebyly mobily, takže najednou přišel do práce a říká, hele mladej, jedu na týden do Tater na Kamzíky, takže to tady povedeš. A já říkám, vás tam nechal samotnýho? A říkám, pane Chramosil, ale já jsem ještě nevařil. A on říká, tady máš knihu a chce to trošku drzosti a těším se, že to bude všechno v pořádku. Takže já jsem u té první várky nalítal asi 15 kilometrů, protože člověk vlastně ovládal ve třech patrech veškerou tu technologii a člověk, aby něco neskazil, tak se musel pětkrát jistit. Všechno to bylo na ruku. Takže to byly moje začátky. Upozorňuji ještě, že to byly začátky s 200-litrovýma dřevěnýma sudama. Takže ten sud, včetně piva, vážil 300 kilo a to jsme váleli do hospody. Takže díky sportu jsem to zvládal, jo. I když ta podlaha nebyla ideální, takže tam byla demarkační čára mezi Ráj Praha 1 a pražskými pivovary, což byl pivovar u Fleku. A tam se vždycky přes ty dubové dveře předávalo pivo do restaurace. A protože se v té době u Fleku pilo hodně, takže jsme chodili i v sobotu, v neděli přikulovat, válet a takový tyhle ty věci. Takže díky sportu jsem to zvládal. Takže to byla taková moje největší škola, kde se člověk v malém mini pivovárku, který byl v té době už jediný, naučil kompletně všechno. Od šrotování až vlastně po to stáčení do sudu, které bylo ruční. A takové ty příběhy, když jsem poprvé stáčel píšťalou nerezovou do sudu a Chramosil říká, hele, vykašli se na to, až to bude pískat, tak to sleduj. Až to bude hodně pískat, tak se tam podívej, kde je hladina. Že jo? A v ten okamžik to pivo člověka celého polilo, takže tam se špuntovalo ještě palicí a dřevěným špuntem. Takže to všechno člověk musel zvládat přes otlučené prsty a člověk na první to nedal a tak dále. Ale jak jinak se to dozvědět? Jak jinak zjistit? Pak byla škola ještě v těch velkých pivovarech, v těch pražských pivovarech, kde ty starý matadoři nedávali ty svoje rady zadarmo, takže člověk, vzpomínám si třeba první tank, který jsem měl, tak jsem byl celý den. A člověk, který mu se nosil jenom pivo na šalandu, tak vždycky říká, udělal jsi to dobře? Já říkám, udělal. Tak ještě jednou. A dones mě pivo. A tam je krásná příhoda, když jsem mu nes poprvé pivo z ležáckého sklepa, mimo jiné v tom staropramenu je kolem 7 kilometrů chodeb, takže člověk musel najít ten pravý tank, ale těch střelců nás tam bylo hodně, kterým to těm starým museli nosit, takže jsem se jednoho chyt. A když jsem mu to dones konečně, asi po 20 minutách, což mě pěkně sejmul, napil se a vyprst to a říká, ty jsi mě to nevorazil. To byl pro mě nový pojem, nevorazil. Pak mi jeden říká, musíš mu to ohřát, to je studený. Tak jsem šel vedle a ohřál jsem mu to v teplý vodě. Samozřejmě jsem to zase přehnal, takže jsem mu to dnes. Zas to vyprsk a říká, to je teplý. Takže i tohleto jsem se učil ten první den, donést správně natočený pivo se správnou teplotou. A takhle to začínalo, no. Takže to je fakt, ale že tím se člověk nejvíc naučí. To jste asi už nikdy nezapomněl. Nejvíc jsem se to naučil, když jsem potom v pražských pivovarech i učil nové elévy, protože jsem byl jako praktický profesor nebo učitel. Tak jste byl stejně drsný. Tak jsem byl stejně drsný, ale narazil jsem už na ty novodobé děti, které si stěžovaly, tehdy se chodil do učení ve 14 letech. Mm-hmm. A na první rodičovské schůzi Hauskrech, ten tyrán, on ty naše děti nutí pracovat. Aha, aha. Že oni mohli pracovat až od 15, to jsem si neuvědomil. A ani jsem nechtěl, protože tím by se to ty lidi nenaučili. Takže při dalším učení jsem říkal, tak kdo nechce pracovat, tak nemusí. A šli pracovat všichni teda, aby se nezjistilo, kdo si stěžoval. Takže takže i tohle to bylo dobrý a to je škola, no? Po škole teda vojna,
Mm-hmm. Dukla Jihlava B v Písku a tam teda přišli... Takže zase hokej? Zase hokej, tam teda přišli velké úrazy, rozbitá češka, naprasklá chylovka, totální zpřetrhání veškerých vazů, včetně křížovýho, a tím byl konec. Takže zůstalo za to pivo. Nicméně do toho pivovaru a do toho prostředí pivovarského jsem si odnes jednu věc, které těžím do dneška, a to je touha vítězit. Mm-hmm. Což jsem měl v tom hokeji taky a v tom pivovaře, ať se to nezdá, tak je to velice důležitý vždycky ty obludy toho piva rozhejbat a zbudit z nich tu touhu prostě vítězit. Naučit je tomu pivovarskému forteli, který jsem získával v mládí, a to mě víceméně provázelo ve všech pivovarech, kde jsem byl. Petře, pojďme si teda připít na správná rozhodnutí. My si teda v pivovaře tykáme, tak jestli můžu i v tom divadelním tady foaje, takže já jsem Petr. Takže já jsem Jana. Ahoj. Ahoj, Jano. A já myslím, že správným rozhodnutím bylo, dobrý. Že jsi zavítal do Brna. Ty jsi zavítal prvně do Starobrna, do velkého pivovaru, pak si zase trošičku kočoval někam jinam. Dá se říct, že Sládek je takové kočovné trošku zaměstnání, nebo jenom ty jsi taková výjimka? Protože ty si těch pivovarů vlastně prošel hodně. Já si myslím, to znám kolegy, tak když si to kočovné řemeslo bylo, jezdívalo se hodně do Bavor za těma lepšíma zkušenostma. A co dneska se bavíme s kolegama, tak každý, jsou výjimky samozřejmě, jsou stálice, které jsou v jednom pivovaru, ale ten kočovný život nás provází. Takže já jsem takhle procestoval celou republiku a na starý kolena jsem teda se usadil v Brně ve svým, za což jsem hrozně rád, čemuž pomohla i ta doba, i moji kamarádi, kteří mě k tomu vyzvali. A ty jsi se vlastně rozhodl vybudovat svůj parní pivovar, který nese tvoje jméno i příjmení? To jsem až tak nechtěl, protože člověk s mým charakterem, nechce prostě na sebe poutat tu pozornost. Člověk se přece jenom musí trošku chovat jinak. A ale zase je to i zodpovědnost a to je hezké postavit se za svoji práci. Velká zodpovědnost určitě. Oni by se to lidi stejně rozviděli, ale není nutný, abych tam figuroval, nicméně marketingově mě přesvědčili, že z toho jména by se dalo něco vytěžit, takže jsem s tím souhlasil nakonec. Mm-hmm. A měli pravdu? To musí posoudit naši zákazníci a čas. Ty říkáš, že vaříte poctivé, řemeslné, živé pivo pro Brňáky, kteří přemýšlejí nad tím, co pijí, tak řekni, jaké je to správné, poctivé pivo? Uvařené láskou, pivovarským fortelem. No jo, ale jenom s láskou to nejde. Musí mít člověk podmínky, že jo? Asi dobré znalosti, zkušenosti, lidi, na které se může spolehnout. Tak určitě ten celý život mě k tomu formoval a ve Starobrně, ještě se vrátím k tomu Starobrnu, to byly krásné roky, kde my jsme měli v tom začátku, když to koupila rakouská společnost BBAG, tak jsme měli fantastické podmínky a člověk si tak jako kdysi mohl vybírat, z čeho bude vařit, jak to bude vařit, což postupem potom ty akcionáři, hlavně znamenované společnosti z Holandska, začali měnit, protože to jsou nejhladovější lidi. Jo. Oni chtějí neustále prostě zlepšovat, neustále šetřit. A plno věcí tam bylo samozřejmě dobrých, ale nejde takové to finále, kdy vám oznámí, že Bulharka vám koupí slad na internetové burze a ona byla motivovaná tím, že musí koupit ten slad nejlevnější. Tak z toho dobré pivo asi tak nejde uvařit. V rámci těch možností. Není to to pivo značky Ideál potom. Ono to Starobrno bylo, je a myslím si, že bude lokálním pivovarem. Já když jsem sem přišel, to bylo taky hezký, protože tehdy pražský pivovary koupila anglická společnost Bass, která absolutně jako tomu evropskému biznisu a pivu nehověla.
Navíc ten můj pivovárek, kde jsem se stal sládkem a na který mám fantastické vzpomínky, tak chtěla zavřít. A přišla nabídka tady z Brna, protože to koupila ta rakouská společnost BBAG. A řekli, máš na to 24 hodin. A já doma malý děti, že jo, ženu taky a říkám 24 hodin. Já se tam taky chci podívat, já jsem v tom Brně nikdy nebyl. No, teď máš 24 hodin, že jo, takže do Brna, rychlá jízda, potom s rodinou to probrat. Holky nadšený nebyly, že týden jsme tady spali v bytě na karimatkách, protože mým druhým takovým sportem, který můžu dělat do dneška, tak je vodáctví. Mm-hmm. Takže jsme měli karimatky, měli jsme spacáky, takže žádný problém, byli jsme tady, holky začaly do školy, kamarádky nebyly, nějaký brekot, ale zvykli si. A... Byl jsi na ně taky tvrdý? Byl jsi na ně... Ahoj. Na tykání. A až to dopijem, tak to bude dobrý. Jo, jo, já doufám. Já už si dám pozor. A... Takže... Takže ty v tom Starobrně, byli... když jsme sem přišli, tak tady všude na mě koukali... Já nevím, pražský pivovary, hospody, koukali na mě tady. Přes prsty. Ne, v těch hospodách, ty reklamy, jo, bylo tady hodně, hodně piv z Budějovic, z jižních Čech. Mm-hmm. A Starobrno málo a teď kde začít, jo. Takže imidžově dělali se studie různý a Starobrno v té době bylo hodně profláklý. Jenom pár velkých srdcařů ještě nás drželo nad vodou a teď to chtělo nějaké nové impulzy. Prostor jsem na to měl, ale člověk potřeboval přesvědčit lidi. Takže ty lidi, že jo, pražský pepík tady, 36 let, co ty nám tady budeš říkat, že jo. Teď na mě někteří zkoušeli ten slang, takže těm jsem vůbec nerozuměl, hlavně sklepákům. Nevěděl jsem, jestli vypili hodně piv, anebo... Nebo to tak mají normálně pořád? Tak mají normálně. Nicméně po půl roce opravdu perný práce, kde jsem od 6 do 12 žil jenom pro ten pivovar, tak se to začalo zlepšovat. Ty lidi, kteří věděli, o co jde, tak začali táhnout a šlo to pomalinku nahoru, ono by to ani jinak nešlo. No a teďko přišly impulzy, něco s tím musíme udělat, takže člověk se začet do filozofie, do historie a tam byl takový impuls, že lidi reagují hodně na barvu. Jo? Takže říkám, hele, barva... Ten vizuální věm, že hraje... Ten vizuální věm hraje svoje, takže takhle se narodil třeba Červený drak. Aha. Teplá, červená, teď to muselo být zajímavý, takže Mraky bylinek, byla to teda roční příprava, nebylo to jednoduchý. Já s dovolením už pozvu Igora Ondříčka, protože my máme v té naší show takový, že si prostě povídáme dohromady. Takže Igy, pojď ještě za námi. Určitě si to rád poslechneš. Já si dala za skleničko, abys to nevylil. Tak nám prozrať trošku něco víc o tom... O tom parním pivovaru, no. O tom parním pivovaru tvém. Tak musím říct, že to nebylo jednoduchý, protože najednou týt z těch velkých pivovarů do malýho, kde člověk vlastně nemůže nikomu nic říkat. Všechno si musí udělat sám. A to pro tebe nebylo těžké? No, dělat první pivo na nový technologii. A že člověk vždycky přišel do zajetého pivovaru předtím a teďko najednou udělat pivo a budou to ty lidi pít. A ještě společníci říkali, hele, musíš to udělat jiný, než to mají okolo. Vlastní receptura. Samozřejmě, vlastní receptura, ale ještě ne takový úplně to lidový, ale prostě, aby bylo pitelný a aby se odlišovalo. Takže já jsem sadil na pestros z hlediska chmelení, takže to naše pivo má každé a ta stupňovitost 10, 11, 12 a tak dále, má jenou variaci chmelů. A to pivo je hořčí, což v té době nebylo zvykem. Takové to lidové pivo, to je méně hořké a to přijme obrovský zástup lidí. Jak uděláš něco extrémního, něco jiného,
tak ty lidi vyselektuješ, protože každý má ty chuťový pohárky trošku jiný. Ale zase nějaký standard, je to taková takový ten pivní peleton, který si ty velký pivovary hlídají, aby z něj nevybočili. A teďko najednou Hauskrecht, extra hořký. A tam je krásný příběh, že já kromě toho, že jsem to vařil i stáčil, tak jsem to i prodával, abych byl ve styku s těma zákazníkama, což bylo nádherný, což těch velkých pivovarek člověk nezažil. Aby si stoup před lidi a prodál to a teď čekal. A teď jsem jako dobrý, lidi začali chodit, pomalinku, ale zvyšovali se a najednou přišel člověk a říká, ty jsi ten Sládek? A říkám, ano. Mít tě včera po ruce, tak bych ti dal do držky. A říkám, co se stalo? Hele, byl špíl, jo. Hrála kometa. Já jsem si to pivo u tebe koupil, nalil jsem si, jo. A skroutila se mi tak držka, že mě žena nepoznala, jo. On tam vrazil zpátky. Ale hele, špíl byl dobrý, jo. A doma nic jiného nebylo, tak jsem si to nalil po druhý. Už se mi skroutila míň, jo. Ale já na po třetí jsem do toho pronik. A jsem tady. Takže to bylo takový, že ty lidi s tou vyšší hořkostí, někteří musí bojovat, ale když to vybojujou, tak jsou moji. Tak je úspěch. Pivovar se začal rozšiřovat, pak přišly nápady udělat si vlastní piva, obohatit ty lidi. Vy herci a my pivovarníci, už jsem to tady říkal, při svých 60. máme hodně společný, jo, a to je dělat lidem radost. A to tady máme, mám to já, i má to můj tým, můj kolektiv, i moji společníci. Takže v tomto duchu, té tradice a toho dělat těm lidem radost, tak se snažíme pracovat a opravdu těm lidem dělat tu radost. Nejenom tou klasikou, ale i různými speciály, které bych tady měl vyjmenovat, tak bychom to museli natáhnout, takže to asi to bohužel nemůžu, ale jsou tam speciály, jako je třeba Black Flag, což je nostalgie na moje začátky v pivovaru Fleku. Chci říct, že jsem to nekopíroval, udělal jsem tu flekovskou Black Flag, tu flekovskou 13 podle svýho a vzhledem k tomu, jak její výroba roste, tak lidem chutná a i ta radost tam je. Tady jsou vynikající herec, vynikající Sládek. Myslíte si, že mají ty vaše, tyto dvě profese něco společného? Ty už si tak trošku něco naznačil, Iggy. Co ty myslíš? Sládek, který vaří pivo, herec, který vaří taky něco? Čím hořčí, tím lepší. Já jsem zastáncem tohoto názoru. Takže ono i v tom divadle možná je to takový, jako že někdy... Ne, ale to bylo krásně řečeno. Snažíme se dělat lidem radost, a když to, já si myslím, že když to člověk dělá fakt jako upřímně, teď to neznělo nějak. Tak máte to taky srdíčku. No jasně. A když to není prostě furta, to musí být. Bez toho to nejde a ono se to pozná. Já mám pocit, že když je něco prostě dobře udělaný a je to poctivý a člověk to myslí fakt vážně a upřímně, tak to ten divák nebo ten konzument tak prostě se to prodává ocení. Samo. A prodává se to potom samo, to je nádherný, na to si připijeme. Ahoj. Ahoj. Jaké máš, Iggy, ty rád pivo a jaké ty máš rád divadla? Já mám rád divadlo dobré. A já mám rád pivo hořké. Pane, ale fakt. Já se vás musím zeptat. Přece jenom ta situace teď je trošku jako taková nepříznivá. A myslím si, že se to, Petře, dotklo i té vaší branže. Jak to vnímáš, Iggy? Jak to vnímáš ty? Jak to vnímáš ty, Petře? Je to proti nám? Já mám trošičku pocit, že jsme, že to není vůči nám úplně fér. Tak já to vnímám sportovně. Člověk, když taková doba přijde, tak jsme s kolegy víceméně řekli, tak jako brečet to nejde, musíme se postavit na více noh. Takže tím, že skončily hospody ze dne na den a piva byl plný krám, plné sklady u nás, takže jsme museli přeorganizovat svou výrobu a vrhnout to pivo lidem tam, kam můžou. To byly řetězce, to byly obchody. Nicméně neměli jsme ty výkonné linky, stálo nás to hodně peněz, protože stočit sud, na kterém naše ta výroba a celý ten pivovar je postavený, tak je otázka minuty. Ale stočit z toho sudu
který má 50 litrů, 50 petek, jde otázka 20-30 minut. Navíc tam musí být dva. Jeden, co stáčí a jeden, co lepí, protože všechno je u nás rukodělná výroba. Takže samozřejmě jsme omezili svůj zisk na minimum, protože ta výroba byla tím pádem dražší, ale nicméně život tam bylo, byla tam sranda. Denně jsme se dezinfikovali zvenku i zevnitř. Nejde, zvenku i zevnitř. A zvenku zevnitř. Myslím si, že jsme to zatím přežili dobře a věřím na lepší zítřky a že na jaře se to snad opět vrátí k tomu lepšímu. Mm-hmm. Igi? Já jsem říkal, že se nic neděje náhodou. No. Přát jsem si říkal, co tu naši generaci potká za nějakou zkoušku, protože já jsem měl babičky, které byly narozeny 1904, 1907 a oni, když mi vykládali, co ve svém životě zažili, jak se narodili za Rakouska a Uherska, přišla první světová válka, druhá světová válka, 48. rok, 68. rok. Já říkám, my jsme úplně ve vatě, my žijeme život, který prostě byl úplně neuvěřitelně krásný a pořád jsem se vlastně jak tak bál, to zase člověk nemá dělat, jo, protože tím to na sebe přitahuje. Říkám, co tu naši generaci potká, tak je to tohleto, jak zase na druhou stranu, je to složitý, ale jestli je to jenom tohleto, tak to prostě zvládnem. Musíme to vydržet s nervama a doufám, že přesně na jaře někdy, že budeme všichni na očkování a do toho jdu hned, jo? Že prostě se vrátíme k tomu a budeme žít no, jako zase ten život, chtěl říct normální, on už nikdy nebude jako předtím, si myslím, ale prostě, že to prostě jako bude takový jako k žití, že to nebude to, že jak sedíme trošku pořád doma a nikam nechodíme a já jsem nikdy doma sedět nechtěl ve svém životě, já jsem tvor společenský, já mám rád kolem sebe lidi, já jsem rád mezi lidma, takže já jsem se třeba naučil taky trošku být doma, ale moc mě to pořád nebaví. Takže doufám, že být doma jsme se naučili trošku, už to jako stačilo a teď už pojďme zase žít. Co by vám udělalo radost v letošním roce? Určitě také máte nějaká očekávání oba dva, ať už v osobním životě. Já jsem se tě taky, Petře, chtěla zeptat, jestli třeba máš pokračovatele ve svých dětech, nebo ty máš i vnuky taky, ale ty jsou ještě maličký, že jo? Takhle, já to mám tak, že ta nejstarší, tam jsem nechtěla, aby pokračovala v tom jim řemesle, takže ta se vrhla na divadelnictví, ta vystudovala v Praze divadelní a filmovou scénu, scenaristiku. Ale trošku jsem si zmlsnul u nejmladšího syna, který teď dodělává tady vysokou školu v Brně a už mi tam chodí pomáhat, takže věřím, že to jméno tam bude a bude aktivní. A já na ty starý kolena už jenom budu tak jemně dirigovat a věřím, že to bude mít pokračování, což je hezký, protože člověk do toho vložil nějaký elán, nějakou energii a bylo by škoda, aby to nějakým způsobem skončilo, takže tohle ti určitě udělá radost. Tam je a jsem rád. Igi, co tobě by udělalo radost v tom letošním roce? Tak já jsem to řekl, no, aby jsme se vrátili nějak do toho normálního života, aby jsme mohli zajít ven, dát si to pivo točený někde v hospodě, ne prostě doma. Mě to nechutná, jo, a jako doma teda, protože ono, když člověk pije s kamarádama, tak je to vždycky lepší, než někde doma sám a takhle. No, tohle. Ale samozřejmě práce bude, určitě dál pokračujeme na našich projektech, i když se zdá, že někdo má pocit, že herci nepracují, tak to vůbec není žádná pravda, že jo, děláme další nové projekty. Já bych teda vám popřál jednu věc, jako divadlu. Já jsem si hrozně zamiloval vaše muzikály. A nazval bych prostě ty některé kusy opravdu tím divadelním orgazmem, jo? Kde člověk tady prostě skoro dostane arytmii srdce, jak ho to veme. Něco podobného zažívám a říkám to i našim návštěvníkům, že máme tam dvakrát týdně exkurze v pivovaru, které teď jsou pozastavené. Tak říkám, že prostě není nad to si u nás dát správně natočený pivo a zažít ten orgasmus. A viděla byste ty ženy, co tam občas dělají. Jo, u toho. Takže ta pěna hustá, namočit tam tu pusu, jo, vychutnat si to. Pro ty největší štangasty děláme i pěnu
s důlkem, který kopíruje dámskou bradavku, takže zase chlapi jsou u toho úplně... Já nevím, po které hodině to... se to vysílá, jestli po 10. večer. Já myslím, že jsem neřekl nic špatného, že... Ne, to je dobrý, vlastně správný obchodní tak, artikel. Že jo? Protože já nevím, jestli jak ženy, nakolik pijí pivo, ale myslím, že ti pánové převažují, že... No, to by se mýlila. To... Tak pozor. To by se smýlila. Takže pánové, já vám děkuju, protože nás čeká ještě překvapení. Petře, tobě chci poděkovat za to, že podporujete naše divadlo. Moc si toho vážíme, že děláte tak skvělé pivo. Igi, tobě děkuji za všechny ty krásné koncerty, za všechna krásná představení a za všechno, co pro divadlo děláš. Milí diváci, jsme rádi, že se na nás díváte. Věřím, že se vám naše povídání líbilo. A teď ještě nádherná písnička v podání Ivanky Vaňkové a Petra Gazdíka. A já bych se také rozloučil naším pivovarským pozdravem. Dej Bůh štěstí. Naschánu. Je nebezpečné dotýkat se hvězd na zem spadlých, z nebe. Je nebezpečné dotýkat se tebe. Ve hvězdách stojí psáno, proč chodím večer smutna spát, proč se pláčem budím ráno. Proč? A proč mě nemá nikdo rád, proč si v duchu stále říkám, proč? Že už se musím brzy vdát. Proč se v noci nezamykám? Nezamykám! Když vím, že bych se měla bát. Je nebezpečné dotýkat se hvězd na zem spadlých z nebe. Je nebezpečné dotýkat se tebe. Vrhnout se do nebezpečí, to je pro nás čest. Ještě dneska musíme se spolu dotknout hvězd. Ještě dneska musíme se spolu dotknout hvězd. Da di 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 dim dong. Da da di da da di da da dim dong. Di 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 di. Da da di da da di. Di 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 dum. Da da di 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 dum. Shooby dooby. Shooby dooby. Oh. Oh. Yeah. Yeah. Ah. Ah. Oh.